Ahoj děti, na stránce nadepsané 10, plný obdelník, pokračujeme druhým cvičením. Jaké pak je zadání? Jednoduché, počítej a napiš. No a pyramidy a i tyhle ty děravé a je tam i nějaká nápověda, tak to už jsme dělali. Já si myslím, že to zvládnete. Takže přerušte video a za chvíli si když tak ukážeme řešení. Držím palce a dejte se do práce. to, výborně. Tak jak jste počítali tu první pyramidu? No, tady bylo asi nejsnažší se podívat nejdříve na tenhle trojuhelník, sečíst ty cihličky dole, 0 plus 4 rovná se 4, no a potom se podívat na tenhle trojuhelník, 5 rozložíme na něco a 0, no a to je jasné, že to je Pětka. Tak to je první pyramida. Druhá pyramida. No tak tady bylo jedno, jestli začnete tady s tím trojuhelníkem nebo s tímhle trojuhelníkem. Já začnu tím nižším. 6 rozložíme na něco a 5, takže to víte, že to je... Ano, 1 plus 5 rovná se 6. No a teď se podíváme se... Tady buď jsme mohli udělat rozklad, 10 rozložíme na něco a 6, a nebo sečtete 3 plus 1 a už vidíte, že tam patří, tady čtyřka. Tak to byl druhý. No a třetí, no tady se musí, protože tady tenhle ten trojuhelník nemohu, tady chybí dvě políčka. Musím tady pěkně z vrchu. Takže 10 rozložím na něco a 4 a to něco je 6. Výborně. No a teď teprve mohu opatro níž. 6 rozložím na něco a 4 na 2 a 4. Tady o tuď to musím vzít. Tak, Takhle jste mohli uvažovat, takhle jste mohli počítat a pokud jste takhle počítali, tak jste počítali správně. No a teď mi napadá, co kdybyste sami vymysleli nějakou, jakouhle pyramidu. Dělali si dole základnu ze tří čísel, potom to takhle sečetli, potom to takhle sečetli, někde něco vymazali, no a můžete to dát sousedovi v lavici jako úkol.